Johnny! A teď musíme na respawn, viď? Vytvoláme, ale neviem kam. Dobre. Tam to je pardon, to už je proti. To je tu odkričený. Já jsem došel. Ztrácí se scénáři. Máte je tu někde? Sílej, teď. Pojďte, pojďte! Tamhle. Ne, dal jsem si rukou. A vodka. Heč! Tak. Mě trefil. Dobrá trefa, kámo! To je okně.